Vojta Došek hodnotí první prohru v letošní sezóně na půdě v Lukách nad Jihlavou v derby. 3-4, nakonec branka v poslední minutě nebo v posledních vteřinách z penalty. Vojto, co k tomu zápasu říct? No nevím, no. Zase jsme si říkali, že na ně vletíme od začátku. Dneska se nám ta první půlka vůbec nepovedla. Nehráli jsme vůbec to, co jsme chtěli. Nevím, jestli to bylo tou atmosférou. Prostě dneska hrozný výkon, hlavně první poločas od nás, ale naštěstí pak nějak jsme se chytli v tom zápase, ale nezvládli jsme ten konec. No. Rozhoč taky něco rozhočím, jako je to pravda trochu, ale na to se nemůžeme vymlouvat. Dostali jsme se do zápasu zpátky těsně před koncem toho prvního poločasu, kdy jsme dokázali snížit na 1-2. Byl to jakoby jeden z těch fragmentů zápasu, kdy jsi říkal, jako jo, teď už to půjde? Jo, určitě, tak my často máme ty začátky prostě takový slabší, ale potom většinou se do toho dostaneme, dokážeme toho soupeře nakonec přehrát, dneska se nám to prostě nějak nepovedlo, nedostali jsme se do toho, jak jsme chtěli. No. Rozhodla tíha toho derby, protože přece jenom ten zápas byl hodně vyhecovaný, hodně lidí, bouřlivá atmosféra od obou fanklubů. Mohlo to hrát roli? Těžko říct, já bych řekl, že snad ani moc ne. Prostě teplo leská, nedostali jsme se do toho a těžko říct. Třikrát jsme dotahovali, dokázali jsme dotáhnout až na 3-3, nebo třikrát jsme prohrávali. Věřil jsi, že když jsme vyrovnali, taky řádově... Určitě, já teda pokaždý, když jsme vyrovnali, tak jsem věřil, že to prostě vyhraje, ukopem to, ale to nevyšlo asi dneska. No. Teď nás čeká domácí zápas, bude potřeba asi se vrátit zpátky k tomu, co nás zdobilo, jakože jsme k tomu zápasu přistoupili od začátku, ať už doma s Hrálcem, teďka ten poslední domácí zápas, který nám herně vyšel už od začátku, tak je potřeba se k tomu asi vrátit. Jo, určitě, no, určitě je potřeba se k tomu vrátit. Dušane, díky moc, nebudu tě trápit, ať v tom domácím zápase předvedeme i v tom prvním poločase lepší výkon. Díky moc. Takhle.